To je konec světa, pičo, když se cigáni v noci zamykají. Otevři, kurva, co tam máš, babu nebo co? Danieli, kurva, nenechaj mě přece tady na chodbě stát jako psa! Ty pokoj, cíble, však je noc! Co ty si to pičus? Ty mi vidíš, já jsem na návštěvě! Co si do mě naváží? Pičus, pane Válkovej! Jdeme na výlet, všichni. Na výlet do bojůvky. No co na tom? Všichni jezdí na výlety. No, jedeme na spičený výlet, mně je to fuk. Čověče, co ti to kouří z toho vejpuku, když se tady všichni otrávíme? To je karbonizovaný vzduch, to dezinfikuje, ty dezinfikce. Houby, to je plyn! Parcha ti dolů! Já ti parcham! Dneska dolů! Topím. Jura ti pučí svetr. No to je na zápal plíc. Hovna, svetr, nic mi není, jedeme. Puš mi dechu. Kurva, zavři. Co ti na záchranné vybavení, že? Všechno mám. Tak mi ukaž ta lakárničku. Spokojenost? A nůžky? Jsou nerezové? No nevím, já jsem na ně nechci svářičku. Chtěl jsem ti to jenom říct. Tak teď už to vím. Ty Stano! Neměl bys jít v rejle? Jaký brejle? Vím, jak se kurva vaří, ne? Stano. Juro! Jsem slepý, kurva, slepý jsem. To je z toho chlástu. To byl taky nápad, svařovat bez brejlí. Já jsem žádný podělný brýle nikdy nepotřeboval. Ty piči to začali dělat silnější. Dankovič, to je kurva Dankovič! Dankoviči! Dankoviči! Toto je? Čo tu chcete? Dankoviči, ty jsi pořád stejný pičus.